Létajících talířů je mnoho druhů. Většina z nich patří lidem. Těm odjinud nebo těm, kteří mají na této planetě přístup k technologii. Většinou je to ale ten první případ. Většinou ve dne vypadají jako kovová pecka, co hodně rychle létá, zatáčí nebo zmizí. Někdy se dají zahlédnout i u vysílačů, jak tam možná něco na dálku štelují. Bohužel, jak vidět UFO za dne, vám zde popsat nemohu. Za dne a zblízka je to vzácný jev. Ve dne se vám UFO ukáže jen, pokud to ti lidé, kteří ho ovládají, mají v úmyslu. Většinou se pohybují v takzvaném neviditelném módu. Vypínají ho pouze, pokud se chtějí ukázat záměrně, jinak se povětšinou skrývají. V noci je to ale jiné kafe. To je kolikrát vidíte, i když to zrovna nechcete. V poslední době se ukazují mnohem více, než před pár lety. Dávají více najevo, že tady jsou a vědí, kdo o nich ví a kdo ne. Na cílené sledování talířů ve dne rovnou zapomeňte. Ve dne mají neviditelný mod zapnutý a neukazují se, ale v noci jsou vidět krásně a velmi hojně. Zde je návod, na co se zaměřit. Nevyžaduje to žádnou složitou přípravu, ale přesto. Noc musí být jasná, bez mráčků, čili ideální na sledování jsou letní noci, kdy je teplo a člověk může sedět u sklenice vína u baráku a hledět na noční oblohu. Za hodinku pečlivého pozorování jich bez problémů napočítáte 5 až 10. Tím si můžete být jistí. Pokud ne, určitě se špatně díváte, nebo je vidět nechcete. Lepší než křeslo je deka, protože vyvracet hlavu po nebi po chvilce bolí a není to zrovna pohodlné, ale hlavně se usaďte tak, abyste byli po tmě a seděli pohodlně. Není nutno odjíždět vyloženě někam pryč, ale ve středu plně osvětleného města uvidíte špatně, takže si udělejte přiměřené podmínky, abyste oblohu dobře viděli. Nemusíte být nutně na vyvýšeném kopci a mít plný rozhled. Když se budete dívat pozorně, odchytíte jich hodně. Je dobré mít někoho na pozorování sebou z několika důvodů. Za prvé máte společnost a máte si s kým popovídat. Za druhé, vaše pozorování vám potvrdí druhý člověk, který to uvidí také. Za třetí, třasořítky nebudou mít strach. Za čtvrté, pařezovci tak snadno neusnou. Berte ale někoho, koho to zajímá, není ustrašenec a nebude vám kazit radost z pozorování a nebude vám vykládat, že jste cáklí, když si myslíte, že něco uvidíte. Co sledovat? Za prvé zářící objekt, pohybující se po nebi. Objekt nesmí blikat, musí mít bílou barvu a být neslyšný. UFO se s letadlem nedá zaměnit. UFO nikdy nebliká a reaguje na to, že ho vidíte, protože ho řídí uvědomělé bytosti. Nemyslete si, že o vás nevědí. Za druhé, UFO má velmi často tendenci mizet. Uvidíte zářivý bod, identifikujete ho jako UFO a jakmile k němu pošlete myšlenku, blikne a zmizí. Nebo zrychlí a odletí rychle pryč. Případně začne pomalu mizet. Za prvé je to pro vás důkaz, že nevidíte letadlo, ale UFO. Za druhé vidíte, že na vás reagují. Za třetí vás to bude ze začátku strašně štvát, že vám mizí. Ale po delším pozorování se talíře před vámi přestanou ztrácet. Pravděpodobně proto,
že odblokujete svůj strach a oni chtějí být vidění. Někdy zazáří velmi silně, proto je sledujte pozorně. Za třetí, zvání na pivo na ně nereaguje, nepřiletí k vám. Nenadávejte, když zmizí, ale dělejte smutné, pak jich uvidíte totiž víc. Za čtvrté, zářivé body létají různě rychle, někdy opravdu velmi, velmi rychle. Někdy jsou velmi špatně vidět a letí pomalu. Můžou být neuvěřitelně vysoko. Proto štelujte zrak opravdu bedlivě a když se vám zářivý bod začne ztrácet, nekoukejte na něj přímo, ale kousek nad něj, bokem oka ho uvidíte, ale přímým pohledem nikoliv. Paradoxně se díváme méně citlivou částí oka. To je, co se týče pokynů, všechno. Není na tom vůbec nic složitého, oči máme skoro všichni. Mobily a foťáky nechte doma, vykašlete se na ně. Když budete chtít svým blízkým ukázat UFO, vemte je za jasné noci ven a posaďte je tam alespoň na půl hodinku. Bude to pro ně mnohem lepší, než když se vám podaří nějaké více zářivé UFO zachytit na tmavou obrazovku. Výskyt nočních UFO není vůbec vzácný jev. Denně vám jich nad domem přelétnou desítky. Uvědomte si, kolik práce mají s naším destruktivním chováním vůči této planetě a sobě navzájem. Jsme pod neustálou kontrolou a díky Bohu i jejich ochranou. Když je uvidíte, můžete za jejich pomoc poděkovat. To je jediné, co my, obyčejní lidé, můžeme udělat na oplátku za jejich dobrotu. Tohle je otázka víry, protože pokud nevěříte, že jsou, nebudete věřit tomu, co uvidíte. Přesto jsou důkazy o jejich existenci nezvratitelné, denně vám létají nad hlavou. Nebojte se toho. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.